Dobrý den, dámy, já vás moc vítám a jsem moc ráda, že jste se připojili na tohle online nahrávání videa, kterým chceme představit programy HR Management a nový program Executive Management. Vítám Radku Šuškovou, která je garantem HR managementu, a vítám Valerii Nešporek, která je garantem všech manažerských modulů a zároveň garantem Executive Management MBA programu. Než dám slovo, tak všem, kdo nás poslouchají, chci říct, že na konci videa od nás obdrží malý dárek, tak jestli vydrží, tak se dozví od nás něco zajímavého. Já jsem moc ráda, že jsem součástí týmu, který může pracovat na programech, které jsou zaměřeny pro manažery v různé úrovni zralosti. Mám za sebou 28 let manažerské praxe, mám za sebou 17 let podnikání. V současné době pracuji jako mentorka a pracuji jako interim manažerka a to mentorství je zaměřeno většinou pro vrcholový management. Interim management potom dělám v oblasti zdravotnictví a v oblasti výrobních firem. My natáčíme uprostřed horkého léta, tak doufám, že máte všichni náladu, ale nevěnujete se jenom vodě, koupání, sluníčku, ale také přemýšlíte, co dál, zejména v té manažerské kariéře. Já ji mám za sebou už poměrně dlouho, mám zkušenosti ve vysokých manažerských pozicích v různých typech podniků. Pokud se týká toho, co právě teď dělám, tak kromě teda užívání horkého léta, tak provozuji mediační a poradenskou kancelář Nešporek. To musím, protože se svým příjmením nic jiného než sporům říkat ne ani nemůžu. A tam čerpám jednak nové zkušenosti a jednak využívám ty, co jsem získala. Sleduju trendy, miluju je udávat a to všechno chci předat i vám. Těším se, až se potkáme. Jsem Eva Gmentová, založila jsem firmu EG Education Grow Insurance, která vlastně je certifikovaná k tomu, aby poskytovala manažerská studia s mezinárodním diplomem. Ten mezinárodní diplom si dovolím zdůraznit protože skutečně jsou manažerská studia s českým diplomem, ale jsou manažerská studia s mezinárodním diplomem, který je uplatnitelný po celém světě, a ten tedy my máme a nabízíme. A teďko teda si budeme povídat o těch programech, které tedy garantujete. Program HR Management. Garantem tohoto programu je tedy Radka. Rádi bychom vám k těm jednotlivým úrovním HR managementu řekli, pro koho jsou určeny a co v nich můžete čekat. Díky za tu otázku. Já si myslím, že v úvodu je důležité říct, že HR management není určený pouze pro personalisty nebo pro lidi z HR, ale naopak je to velmi úzce propojená disciplína s celkovým managementem, s leadershipem. A protože manažerská práce je z velké části prací personální, a nemyslím tím vyplňování smluv a personální administrativu, ale myslím tím skutečně ten nejširší pohled na práci s lidmi, na to, jak své lidi vést způsobem, který přivede k výsledku, kterého chce manažer dosáhnout. Já ukážu i další slide, kde jsem vlastně vybrala ty moduly, které jsou v tom programu jako specializační. A přesně tohle si myslím, že když se člověk, který projeví zájem o ta naše studia, podívá na tyhle specializační moduly, tak vidí, že to skutečně není o tom jenom, jak vybrat toho uchazeče, jak jako prostě ho přijmout do té práce jako personalista, ale jakým způsobem třeba vybírat, jak jako vlastně postavit ten tým, jak by měla fungovat ve firmě firemní kultura, že máme prostě moduly, které nejsou teoretický jenom, ale jsou zaměřený hlavně na tu podnikovou praxi. Ten modul HR jako klíčová součást firmy, tam já považuji za důležité to, aby manažeři se naučili dobře spolupracovat s lidmi z HR. To proto, aby dokázali dávat ta zadání, která potřebují ošetřit systémově, v
čemž jim může pomoct personální oddělení. Na druhé straně potom ten výkon práce u těch lidí samotných je pořád na tom manažerovi. Proto je důležité vnímat to HR jako klíčovou součást firmy, dobře nastavovat tu spolupráci s personálním oddělením. Může si to velmi dobře pomáhat a podporovat se vzájemně, kdy to HR oddělení nastavuje systémová opatření a ten manažer dokáže tou svojí osobností, svým způsobem, jakým vede lidi, krásně využívat tady ta systémová opatření a pomáhají mu v tom, jak s lidmi pracovat a postavit ten špičkový tým. Tyhle ty moduly, které tady vidíme, které začínají tou firemní kulturou, právě ukazují tu objemnost toho tématu, jestli to takhle můžu říct. Ta firemní kultura je skutečně něco, co je základem pro změnu postoje každého manažera k tomu, jak pracovat se svými lidmi. Pokud totiž chceme postavit špičkový tým, je důležité vědět, v jaké firemní kultuře fungujeme, podle toho vlastně zvolit ten přístup k managementu a zvolit i určité systémové opatření, které pomáhají a podporují firemní kulturu, která v té firmě dané je. Úplný závěr, já se těším na všechny, kteří si vyberou programy u vaší společnosti. Moc díky za to, že můžu spolupracovat s vámi, protože podle skupin, kde jsem už lektorovala, tak jsou to vždycky lidé, kteří chtějí. A když mám ve skupině lidí, kteří chtějí, tak je to jenom o tom, že je základ společný, který dám všem. A na druhé straně jsem schopná i při tom lektorování zohlednit to, co tu skupinu zajímá nejvíce, na co třeba kladou největší důraz, co je pro ně nejdůležitější z hlediska té praxe, kterou jim mám předat. Takže myslím si, že se dá i tento program vždycky velmi dobře přizpůsobit té skupině, jak je naskládaná. A to já považuji za velkou výhodu, že si tím pádem odnášejí účastníci toho, pro co si skutečně přišli. Další program, kde tedy bychom rádi představili program Executive Management. Je to nový MBA program. DBA plánujeme vlastně otevřít od roku 2024 a tady je tedy garantem Renata. A vlastně komu je určen ten Executive Management program? Je určen především lidem, kteří chtějí řídit anebo řídí společnost. Já tu mám i specializační moduly zase na ukázku. Teď poprosím teda Valerii, jestli by byla tak hodná a naskočila do toho, co jsem teď začala. Určitě, Evi, děkuji. Pro mě tenhle nový obor, který nabízíme úplně nově, tak je takovou perlou mezi těmi studii, protože executive management je podle mého názoru určen pro ženy a muže, kteří opravdu chtějí v managementu něco dokázat. A my k tomu přinášíme úžasné portfolio modulů, které je rozděleno vlastně na tu basicovou část, pak na tyto specializační moduly, které právě teď vidíme v prezentaci, dokonce jsou tam i volitelné, třeba využití mediace v manažerské praxi. A musím říct, že to nemá vůbec dinosauří obsah, určitě nečekejte nějakou klasiku, nudu, ale naopak. My vám představíme s naším týmem nové trendy v managementu, v těch jednotlivých oblastech, v těch jednotlivých segmentech, nový pohled na věc, no a já slibuju, že vám předložím i své fuck-upy, protože není lepší učení se než z chyb druhých a že jich teda jako mám a jsou i zábavné. Teď už jsou pochopitelně zábavné. Tak co k tomu ještě více dodat? Jaká je přidaná hodnota? Kromě titulu, kromě zajímavého programu, tak setkáte se s novými lidmi, ať už na straně lektorů, anebo vašich spolustudujících, nové business kontakty, networking, který všichni chceme a potřebujeme ke své práci. V našich manažerských studiích máme jednu zvláštnost, jedná se o kombinaci programů, kterou jsme převzali ze zahraničí. Můžete studovat buď MEA nebo LLM a zároveň jednou závěrečnou prací získat i titul DBA. Jedná se tedy o kombinaci dvou programů. Závěrečná práce musí skutečně odpovídat rozsahu DBA.
ale za jedno studium 2 tituly. Máme i nový volitelný modul, který samozřejmě můžou studovat i jiní studenti, kteří studují jiné programy, a to je compliance management. Máme volitelné moduly samozřejmě ke každému programu, ať už nějaké navržené, nebo volitelné moduly, které v podstatě napříč těmi programy si mohou studenti volit. Určitě je hodně důležitý finální modul, nebo finální moduly, které zahrnují především závěrečnou práci. A tady musím říct, že my cílíme na práce, které jsou vlastně šperkem, vyvrcholením studia. A ty závěrečné práce, jednak si můžete vybrat z témat, které EGI nabízí, to je jasné, ale také můžete si zpracovávat téma, které vás v praxi zajímá, řešíte ho, potřebujete ho řešit, protože my hodně sázíme na synergické efekty, aby ta práce měla smysl, byla kvalitní, obhajitelná, obhájená a ještě vám přinesla potřebnou přidanou hodnotu. Těšíme se na všechny studenty. No a vzděláváme s láskou. Thank you.